Krásný den, vítejte u dnešního dalšího dílu Bez konce. No a dnes se spolu v této sérii, která nám rozšiřuje povědomí o tom, jak svět funguje, podíváme na světelný jazyk. Světelný jazyk, pakliže pro vás tento pojem úplně nový, tak je to univerzální energetický světelný jazyk, který se používá napříč vesmírem, má mnoho podob, má mnoho forem, kterými je předáván, má mnoho dialektů, ale ve chvíli, kdy jim mluvíme nebo ho posloucháme, tak na té opravdu hluboké, buněčné energetické úrovni mu rozumíme všichni. Takže i když toto téma je pro vás možná úplně nové, tak hluboko ve vás vždy je ta část porozumění a souznění s tím světelným jazykem. No a dnes na tento díl zde nejsem sama, ale mám zde hosta, Lucii Nerušilovou, se kterou si povídáme o její praxi, o tom, jak ona vlastně vnímá světelný jazyk a tak jestli vás toto téma zajímá nebo vás samotné volá se světelnému jazyku věnovat, tak věřím, že pro vás bude tento díl opravdu objevný. A na konci s námi Lucka pozdílela i přenos světelného jazyka, takže se budete moci do něj ponořit, vnímat ho a vyzkoušet si trochu ochutnat, co všechno může přinášet. Luci, ahoj, já tě zdravím u toho našeho dnešního povídání na téma světelného jazyka a vlastně na úvod mě zajímá, jak vůbec ty vnímáš světelný jazyk. Tak mě od naší komunikace přes zprávy furt zní a vyobrazuje se slovní spojení a to mocný nástroj, protože já ho vnímám opravdu jako mocný nástroj. Je to jazyk světla, jazyk lásky i pro mě a vnímám, že začínáme i vlastně objevovat ten jeho potenciál, tu jeho podstatu, co vlastně všechno skrze něj jde rozvíjet a to, co dokáže, je podle mě až vesmírný a fakt světelný. Jo. To je krásný a věřím, nebo možná mě taky jako zajímá, ale já to vidím tak, že jsme právě na takovém jako začátku, že to tak jako objevujeme a že tady toho je určitě ještě mnohem víc, než možná jenom o čem dneska budeme mluvit, ale je vlastně krásný to otevřít. No. Tak, já musím podívat, že jsem si úplně do toho podařila, do těch slov. Tak to je hezký. Úplně mě to tak nějak pohodilo. Luci, kdy jsi poprvé ty setkala? Asi u někoho, předpokládám druhýho, se světelným jazykem, nebo to tvoje první setkání bylo tvůj vlastní prožitek? Tak moje první setkání se světelným jazykem bylo na různých kruzích channelingu světla a světelných kódů. A potom jsem taky absolvovala 1:1 setkání s mentorkou, nebo můžeme říct průvodkyní, kdy vlastně taky hovořila částečně světelným jazykem a předávala mi světelné kódy. A u sebe jsem ho objevila po čase a to bylo při mým prvním vstupu, vědomém vstupu do Akáši. Říkám vědomé, protože jsem zpětně i zjistila, že jsem se v prostoru akašických záznamů ocitla i dříve, jenom jsem to nevěděla vědomě. A když to tak nazvu, tak po té cestě do Akáši jsem začala vydávat právě řeč, můžeme říct taky jazyk světla. A bylo to teda takové docela krátké, ale jednak to bylo překvapivé a velmi příjemné. Já, když jsem začala ty zvuky vlastně vydávat, tak jsem se začala tomu i lehce smát a chichotat, protože vlastně to bylo takové trošku částečně vtipné, ale jak říkám, zároveň i krásné. A jak to přestalo, tak já jsem ještě tak jako dodávala, ještě, že opravdu to bylo tak krásný prožitek, jako, i když tam byla i ta vtipnost, tak to bylo něco, co mně přišlo, že je člověku vlastní, i když to třeba doposud takovouto formou nezažil, tak to bylo vlastně takovýto vrácení se do toho nitra, do té duše, k té podstatě a k tomu světlu, což si myslím, že i nenadarmo se tomu říká světelný jazyk. A teda to tvoje setkání bylo formou
řekněme, mluveného slova nebo toho mluveného jazyka, řeči. A já si v tom online prostoru všímám, že jsou ale i lidé, kteří, že jo, tím světelným jazykem píší nebo využívají pohyby těla, takže jsou, že jo, i další formy. U tebe převládá ta mluvená? Převládá ta mluvená, ale přidávají se k tomu právě i pohyby nebo i gesta rukou, že člověk právě ty symboly, co může vidět psanou formou, tak já často i vidím v pohybu mých rukou. Mhm. To mi přijde vlastně krásný, protože v tom, že jo, základu opravdu ten světelný jazyk nese to světlo, nese tu energii světla a my máme různý způsoby, jak to přeložit a nemusí to být jenom tím slovem, i když si myslím, že to má velkou sílu, protože si myslím, že jsme hodně receptivní vůči prostě mluvenému slovu a jsme na něj vlastně zvyklí i z naší klasické řeči, ale potom i třeba ta písemná nebo pohybová forma tady určitě má svůj vlastně prostor. Takže u tebe to vlastně ten první zážitek byl takový jako samovolný, řekněme, jako bezúčelový a máš ještě nějaký třeba zajímavý zážitek z té svojí praxe? Mám jich víc. Když si třeba vzpomenu na zážitek, co se mi teďka stal před pár dny, tak to bylo, když kolem našeho domu projelo auto a náš pejsek, Badík Yorkshirek, začal reagovat a začal štěkat. A já jsem se ho snažila normálně českou řečí uklidnit, že se nic neděje, že nám nic nehrozí, že nás nemusí bránit, ale to nezabíralo. A nějak jako tak samovolně přirozeně, aniž by to byl záměr, jsem si v duchu tak jako řekla, aktivovat světelný jazyk pro klid. Na to jsem začala hovořit světelným jazykem na něj a on se v tu chvíli uklidnil. On na mě jenom hleděl, díval se mi do očí, já jsem si k němu poklekla, on se díval ze strany na stranu, pak zpátky mě do očí a vlastně jsme zůstali u toho klidu. Wow, ty jo. A to mi přijde opravdu zajímavý, protože už tam byl ten tvůj, že jo, záměr, takhle to jakoby využít. Jsou ještě třeba jiné situace, kde jsi to takhle využila? Vím, že jednou jsem měla i takový stav, že jsem byla smutná, taková, že jsem neměla úplně nebyla jsem úplně v takové té nejlepší energii a náladě. A já jsem si tak řekla, že bylo fajn, jako, že bych teď potřebovala si nějak povzníst, cítit naplnění láskou, nějaké hřejivosti. A v tu chvíli ke mně začaly chodit ty kódy světla. Začala jsem zase mluvit světelným jazykem a mně se ta energie úplně transformovala, proměnila, že najednou úplně z té nálady takové to, že člověk hodně v takové té uzemněnosti, tak se najednou byl takový více v lehkosti, povznešenosti, že i já sama byla překvapená, jakou fakt schopnost to má. Protože člověk by tomu jen tak třeba nevěřil, dokud to neprožije. Jo, to mi přijde moc zajímavý, protože já jsem vlastně načítala z Akáši nějaké informace pro tenhle měsíc a bylo tam povzbuzení právě sdílet to, co lidi povznese právě z určitý beznaděje, bezmoci. A bylo to tam jako hodně aktuální téma, že opravdu hodně lidí se nachází v téhletý rovině a že z téhletý roviny, oni když, já nevím, hledají člověka, který jim pomůže nebo nějakou techniku, tak to většinou nemá ten efekt, ale právě potřebují se nejdřív jako povznést tady z té jako beznaděje a z téhletý roviny až jako hledat, tak mi přijde hodně zajímavý, že ty to vlastně tady sdílíš, i ten svůj jako prožitek, kde věřím, že i samozřejmě to nebude pro všechny, ne všechny to jako osloví, ale věřím, že i třeba přinesem světelný jazyk do tohohle prostoru právě té velké takové těžkosti, jo, že je v tom člověk takový zabořený a vlastně moc nevidí, není tam moc ta důvěra v ten život, tak tam by to mohlo být vlastně jako hodně zajímavý. Tak to je, no, to je fajn určitě i zamyšlení do budoucna, jakým směrem by to šlo využívat. A to mě teda vede k otázce. Jak s tím světelným jazykem pracuješ ty, jestli je to třeba každý den, nebo jak to rozvíjíš a co ti to jako dává? Tak můj rozvoj není v tom úplně slova smyslu, nebo v té formě, že bych
měla nějaký úplně konkrétní záměry nebo poslouchala nějaké nahrávky, četla o něm knihy, ale vlastně mi to přichází vždycky v tom čase tak samovolně, tak přirozeně a z toho já nejvíc čerpám, z těch prožitků, toho, co se mně tak samo děje, protože teď mě k tomu i napadá, když jsem si vlastně pustila i nahrávky velryb, kosatek a delfínů, vlastně těch vodních tvorů. A i z té nahrávky já jsem na to automaticky začala reagovat světelným jazykem. Vlastně bylo to hlavně především na ty hlasy delfínů, což je vlastně i takový, může být doporučení pro ostatní, že můžou taky zkusit si nahrávky právě vodních bytostí pustit a můžou nasát ten světelný jazyk, protože vlastně světelný jazyk je takový univerzální jazyk všech bytostí ve vesmíru, kde ním komunikují i zvířata. Tak uvidíme, jestli posluchače motivujeme, protože věřím, že nás poslouchají ti lidé, kteří mají už nějaký to volání, že už nějaký ten jako vnitřní tah za tím světelným jazykem, takže věřím, že i tenhle ten tip a doporučení a i vlastně to přiblížení toho, že opravdu v tom základu je ten světelný jazyk, ale ty formy toho sdílení nebo toho projevu, toho jazyka, že jo, můžou být různý. My se právě třeba na internetu, že jo, setkáme s tím mluveným jako slovem lidským, ale věřím, že právě i zvířata zase tou svojí formou, tím svým způsobem to můžou komunikovat a hlasy velryb, kosatek, delfínů můžou vlastně zase taky přenášet ty světelné kódy. No. Takže to je krásný. Měla bys třeba z toho svého pohledu nějaký další tip, když tady třeba nás poslouchá někdo, kdo má takovou tu vnitřní chuť, možná ani neví, odkud to přichází, jak ten světelný jazyk, jak se ho možná blíž dotknout, nebo jak vlastně v sobě otevřít tu možnost toho mluvení, toho využití toho jazyka. Tak určitě věřím, že i ta důvěra v to, že ten světelný jazyk máme k němu dispozici úplně všichni. Že je tu pro všechny, že to není jenom pro nějaké takzvaně vyvolené lidi, ale že opravdu tím dokážeme komunikovat všichni, protože to pochází z toho hlavního zdroje světla, lásky. Tak jak se říká univerzální jazyk, tak vesmír se taky přezdívá univerzum. Takže můžeme fakt říct, že to je ten univerzální jazyk ve vesmíru. A můžou zkusit nějakou aktivaci nebo si trošku načítat, více na něj podívat trošku blíže, hlouběji. Když už to nejde třeba jen tak snadno, tak trošku se mu přiblížit, trošku se s ním dostat do kontaktu, i kdyby si ho takzvaně, jak kdyby si ho tak dotknout energeticky. A já věřím, že určitě to může přijít. A možná, co mě tak napadá, když o tom mluvíš, možná právě si zkusit jako různé formy, trošku si, že jo, uvolnit jako tělo a buď si vzít třeba tužku do ruky a jenom ji nechat prostě běhat po papíře. No samozřejmě to slovo, kde si myslím, že spoustu lidí má určitou jako rezistenci, protože to zní, že jo, úplně jinak. A nebo si myslím, že krásný způsob může být to tělo. Jo, že opravdu skrze pohyby toho těla, tak to může začít opravdu jako procházet a proplouvat. Luci, měla si třeba ty sama určitý volání více ten světelný jazyk sdílet a možná rozvíjet trochu víc tu svoji cestu i směrem ven ke svýmu jako okolí? Ano, já si myslím, že postupně se to tak víc a víc otevírá, tím i jak já se s ním častěji setkávám postupně. Protože když si aj vzpomenu na můj zážitek, což bylo hned na druhý nebo nějaký následující den po tom mým prvním vstupu do Akáši, když jsem říkala, že jsem začala hovořit světelným jazykem, tak mně se stalo právě, že jsem se šla meditovat a jak jsem se dostala do takového toho příjemného, uvolněného stavu meditace, tak opět ten světelný jazyk ze mnou začal jako proplouvat a proudit, aniž by to byl právě zase záměr. A já jsem si tenkrát myslela, že to vlastně jenom skončí u té meditace. Že jak vystoupím, dalo by se říct, a půjdu dělat normální činnosti, že to přestane, jenom ono to právě tenkrát nepřestávalo. Já jsem si tenkrát šla zapít, pamatuju si to přesně, medicinální houbu chagu.
A to bylo nezastavitelné. To je doposud můj nejsilnější zážitek se světelným jazykem, protože já jsem normálně chodila i po domě, byli tady rodiče a to nešlo vůbec jako zastavit. Mnou ty světelné kódy a ten jazyk tak jako proplouvaly, že to právě šlo do těla. Já jsem cítila, jak ten můj hlas a ta tónina toho hlasu se úplně mění, že jsou v jiných frekvencích, v jiných vibracích. Na to i jak já třeba neumím zpívat, tak mně přišlo, že i ten hlas byl úplně jinak rozvibrovaný. A člověk si to může představit jako třeba rádio a když na něm právě běžou nějaké frekvence, tak opravdu já jsem měla takový pocit, že mě tím krkem ty vibrace a frekvence proudí. A jednak to někdy bývá takový hodně frekvenční, vibrační, ale z toho jsou to pak i takový trochu slova. Ono to trošku zní jinak než náš úplně klasický jazyk, ale už tam třeba byly i slova. A když si právě vzpomínám na ten den, tak mě to začalo kolem té 10. hodiny, když jsem šla meditovat. A ono to trvalo asi tak do 3 hodin odpoledne, že to fakt bylo jako hodně silný. Ta intenzita se teda jako snižovala postupně. Já jsem teda měla i v tu výhodu v to, že potom jsem byla v ten den sama, ona to byla sobota, takže jsem mohla mít jako takovou tu otevřenost a nechat to proudit, nechat to plynout a nijak se nekočírovat. A co teda i vnímám, někdy člověka i může ta čelist trochu bolet, nebo je takový namáhající na tu gestikulaci ústy, ale tenkrát při tom mým nejsilnějším zážitku to šlo úplně stranou. Já jsem se cítila tak jako příjemně a vlastně tak vděčná za to, že se mi to děje, že je mi to umožněný a že vlastně to můžu začít předávat i dál. Že to fakt se člověk cítí až požehnaný, že mu to bylo jako dáno to aktivovat nebo to otevřít, že ten kanál začal proudit. Jo, to zní úplně neskutečně, jakoby z jednoho pohledu, ale z toho druhého právě tam vnímám, jak to opravdu může být krásný a jak ten prožitek je opravdu hluboký a věřím, že se to u nás jako u lidí bude víc a víc rozvíjet a budeme to víc a víc využívat, protože já i v tom světelném jazyku vnímám takovou efektivitu, jo? Že se tam vlastně do něj jako toho zaobalí hrozně moc a přijde mi to krásný, že třeba do krátkého kódu nebo do krátkého mluveného přenosu se dá prostě vložit tolik a je tam taková síla, tolik té lásky, že mi to i přijde takový jako úsporný, nebo nevím, jak to mám říct, prostě takový praktický vlastně do toho života, že to nemusí být tak, že medituju prostě 10 hodin, abych došla do nějakého bodu, ale že ten světelný jazyk si myslím, že je takový opravdu jako praktický a i do toho každodenního života jako krásně využitelný. Tak. No, Lucie, já myslím, že takhle ještě ti napadá něco, co bychom tam... Ještě můžu říct jednu takovou trošku vtipnou záležitost, jestli chceš. Tak jo, počkej, já přemýšlím, jak se tě zeptám. Aha. Nebo nějakou zkušenost, jestli chceš použít. Tak a Luci, na závěr, protože máme tady i potom možnost, že nakonec s náma nasdílíš nějaký ten přenos, ale máš ještě nějakou takovou nějakou zajímavost, nějakou perličku ze své vlastní praxe? Mám, ono to bylo opět, když jsem šla večer meditovat, se tak jako uvolnit, naladit se na ten večer. A bylo to trochu nečekaný, že zase ten světelný jazyk začal proudit. A já jsem ještě si pouštěla do sluchátek meditační hudbu, takže jsem úplně nevnímala okolí, byla jsem zavřená v pokoji. A najednou se v mém pokoji otevřely dveře, v nich stál táta a říká, co se děje? To seš ty? A říkám, no, já jsem byla taková jako překvapená, teď jsem z té meditace, tak jako kdyby otevřela ty oči. Já jsem se bál, že nám začala blbnout nějaká elektronika. Protože u nás ten den zrovna byli nějací montážníci a něco nám spravovali, tak se leklo, že nám už ty přístroje začaly blbnout. Ale mezi tím jsem já komunikovala světelným jazykem. A takhle se to prostě propsalo i do té hmoty, jo? Jo. A pak se to uklidnilo a už všechno jako bylo dobrý. Jo, pak ono to jako jsem tak na tu nit zpátky navázala, jako zpátky to pokračovalo ještě několik minut. A normálně si na něj mluvila jako
normálně. Ano, českým jazykem. No a nebylo by to jenom povídání o světelném jazyce, které pro vás dnes máme připraveno, ale Lucka s námi bude sdílet a 2 nahrávky světelného jazyka. Vám doporučuji si se jenom hezky posadit, zavřít si oči a jenom vnímat čistě ten přenos. První nahrávka je naladění se a druhá nahrávka je potom již aktivace podpory, odvahy a ochrany. A tak vám přejeme příjemný poslech. Arkehetu katasakau nakai katau ketena wekate sakau konte ate katasakur takawanaya serti dukete sai kotam naketena we sakau nakau eteker katau. Arkitakau ngakatesau ketau na wendate na we sakau rekte sakau takau sasape tapau. A druhá nahrávka je potom již aktivace podpory, odvahy a ochrany. Sakira katasor takena weketason chante takatarukata esarta marena sakatue taman roketera tasang ketira mai aiketera teso kotartira ketara kukur tamaya na kontara taka untera katasor tenare ortida tasakao no shaterote aikanto kero te sakao na me intu kerata rekete saketo kar ertu keta shatao na sakao retendai onti rekete santera takapuai enti ketare tu maya aika sakao anda karote ai tu resatao na ketira te satao na kete soi ante lo que tía payo to socorre tanori entaro que tanai lo que taro que ta sound tora tapmai om corita sauno taron ertore kata sante in contena no mai oretio que taro socotiro